Dámy a pánové, tohle vůbec nesouvisí s videem, jenom jsem chtěl poflexit, že jsem si dal dohromady kostým. Schválně, kdo z vás bude vědět, čí kostým to je. Jo a díky taky tomuhle maníkovi za to, že mi vytisknul tenhle ten meč. Jdem na video. Jo dámy a pánové, vítám vás opět u Cats, nejméně oblíbený hry mojí peněženky. Pojďme držit bednu, která je zadarmo a to bude asi jediná zadarmo bedna dneska, protože jsem si to vyčekal poctivě. A dneska, já nevím, myslíte, že se dostaneme na prestiž? Já věřím tomu, že by to teoreticky jít mohlo. Mimochodem, když jsme otevřeli balíčko, jsem měl 50 000 životů. Progress. Ve všech případech, nedostal jsem automatickou promoci, teď tím jsem takovou tu z toho, že bych byl v top 6. Pojďme se podívat, co je tady za nový lidi v této lize a koho musíme porazit s naším předchozím vozítkem, jak moc náročný to bude. A jo, na 100% dneska otevřeme něco. OK, tohle bude opět o timingu. A tohle jsem načasoval líp než on. Ne, počkej, dokud se samo zabil, OK? OK, hele, budem prostě pozorovat, co se děje. Uvidíme, kolik fightů vyhrajeme z těch všech. OK, třetí vyhraný. Wow, to je Ghostmane, dámy a pánové. To je samotný Ghostmane, on hraje Cats. To je šílený, kámo. OK, ty vole, tak tenhle týpek ze mě udělal karbanátky. OK, dobrý, nemůžu říct nic. Tak si budu pít svoje kafíčko a koukat. Roztomilý. Wow, kam mě to odrazil zase, kámo. Úplně prostě mimo vesmír. Strašná sranda, když se sejdou dohromady takový jako komba vozítek, který dělají strašně nepředvídatelné věci. Škoda, že nemůžu dělat fighty, kdybych složil obě vozítka a pozoroval ty interakce. To by mě hrozně bavilo, kdybych si mohl prostě složit obě vozítka, které spolu budou bojovat. Jestli to v této hře nějakým způsobem je, tak mi zkuste dámy a pánové napsat, já o tom nevím. Tak tenhle týpek měl dobrý raketky, to musím uznat, že jako bylo fakt solidní. OK, vyhrali jsme 11 fightů ze 14, což očividně není dostatečný a popravdě si nemyslím, že můžeme s tímhle to lepší vozítko debutrácet, kámo, debutrácet. No, všechny balíčky, které jsou tady aktuálně ve slevě, jsou na Ultimate, není tady ani jedna na obyč hraní, což je trochu škoda, co máme tady. Rotující motorová pila, dobře, tu jsem ještě neskoušel, 450 korun, oni se mě vytahují tolik peněz. Už jsem to koupil, sakra práce. Já jsem to nemusel kupovat, já vím, já si to uvědomil, ale zároveň, co to je za monstrozitu, harpuna se 100% do wheelu, dobře, děkuji pěkně, co je v tomto speciálním boxu, 100% do zbraní titan, sakra, proč na jenom jeden slot, já měl víc jak jeden slot, kámo, tak je to krásný, dobře, další speciální box. To je obyčejná motorovka, která má 100% do zbraní. Jesus Christ, co tady máme dál? Raketa 100% do bodíček, kam budeme moct postavit takový monstrozity. Další 100% do bodíček. My potřebujeme dobrý bodíčka, to je aktuálně náš největší problém. 100% do zbraní minigana. Kam s tímhle už musíme dát prestiž. S tímhle vším upřímně se nedokážu představit, že bychom ho nedali. Kolečko, co dává 100% do kol. To není jako nic extra, možná jsem tak rozmazlený, to je nechvíle stane chutný. Stinger 100%, když je equipnutý, takže to je nějakých 50 tisíc, jasně kámo, nuda. Laser 100%, když je equipnutý, nuda. To jsou samý ultimátní hovadiny, backpedal. Ukaž, co mi tam dáš dál. Diamond, ne, proč mají vždycky jenom jeden slot na zbraň, proč nemůžou mít dva, kámo? No tak, víc bodíček, kurňa, tire. Kolik jich ještě bude mimochodem těle těch, 100% do zbraní, Stinger. Tělo, já potřebuji tělo. A taky rotující motorov, teda tam někde bude. Zase jenom jeden slot, kámo, tahle hra je takovej skem. Tahle hra je ale ultra, ultimátní. Sakra práce s kem, dejte mi to tělo. Už tady už budou jenom toolboxy, kámo. A tak toolbox, jako nestěžuju si furt, jo. Je to dobrý, hell toolbox, jasně. Co ještě mi dáte? A tak toolbox, kurně. Je to strašně moc boxíků. Jako hádám, že když už jim dáte 5 kg, tak asi vám za to něco dají, no. Ještě něco? Miliarda toolboxů, kámo. Můj největší problém, že budu muset poskládat, kámo, já aktuálně nemám jediný použitelný bodíčko. Jakože v tomhle týru. Já vím, že si říkáte vedry, právě jsou otevřel miliardu věcí. Ne, já fakt, kámo, nemám nic, čeho bych mohl složit nějaký solidní build, jo, jakoby úplně teoreticky jasně, kdybych dal prostě, já můžu postavit něco, co bude mít absurdně hodně životů, jo, jako, jo, ještě tam nemám zbraně, má to 145 000 životů, jasný, to je cute, ale není to úplně to, co potřebuju, jako třeba něco, co má dva sloty na zbraně, na rovinu, protože s jedním slotem neuděláte promoci, takže Super Buddies Box, 300, ukaž mi, tady je dobrý vždycky jenom jedno bodíčko, 100% do laseru, zase jenom jeden slot, kámo. Ale má to 3 kola, no?
To mohlo být celkem zajímavý. No a tyhle už mají 20% a s tím už se těžko dělají ty proma. Musíte udělat něco fakt chytrýho. 10% do Double Rocketu, ne? Tak chcete legendární, co mají 100%, kámo, jinak je to nuda. Otevřeme ještě jeden. 300 gemů, co to je, že jo? Zase jenom jeden. Kámo, to je takovej scam tohle hra. To je horší jak bedny. Fuck! Je poslední. To je jenom 1000 gemů, to se nic neděje. Fuck! Zase jenom jeden celou ten zbroj. Kámo, ale to voní. To jsou takový parchanti. Já nevím, co k tomu navíc říct, kámo. Já nevím, se složit. No, bez žádných upgradeů se mi podařilo složit tuhle věc. Je to surfer, který má 100% bonus do laseru, pak je tady laser, který má 100% bonus, když je equipnutý, takže má ještě s tady tím kolečkem, má 71 000 útoku sám o sobě. Problém je, že pak jsem tady dal backpedal, který má 100% do laseru, aby jsme ten potřičný útok získali. Jenom nevím, jak to s tím backpedálem a těmahle levitujícíma kolečkama bude fungovat. Já to chci jenom vyzkoušet, pojďme to hodit jenom do rychlého quickfightu, ať vidíme, co to dělá, ještě nemám pilota. No, to je jedno, tak to zahrajeme bez něj. Jsem se přesně bál, že se takový jedlo bude dít, což jako je dost milý, ale takhle nikoho nezabijem, jo. Jakoby tohle týpka, jo. Ale já jsem proti násilí, já žádný násilí dělat nebudu, jo. Jestli ho má někdo zabít, tak to bude ta hra. No, tak si říkám, jestli by to nešlo jako nějak počízovat, že bychom třeba tyhle ty kolečka dali sem a to poslední dali třeba takhle. Já nevím, třeba to bude fungovat. Já chci jenom jako sledovat, kurně, já jsem se zapomněl na toho pilota. Já chci jenom sledovat, co to bude dělat, jo, tak tohle. Ty vole! Tak to je dobrý build, kámo. Počkej, tak za první dáme toho pilota, než na to znovu zapomenu. Musím ho akorát odebrat tady. Tak, promiň pane, jdeš pryč. Paráda, další 45 000 životů. Ok, to je solidní bonus, když už jsme u toho. No, ještě zkusím, co to udělá, když dáme ty kolečka takhle dopředu a to poslední dozadu. Jen tak jako já jsem na to jenom zvědavej. Tak ukaž, jak se to bude tvářit, kámo. Jo, tohle střílí úplně dobře, tak tohle nefunguje ani trochu. Tak schválně, kdo vyhraje, kámo. Okay, mám pocit, kámo. Já to zase vyhraju, že jo? Ne? To bylo fakt zatraceně těsný, dobře. Takhle ty kolečka rozhodně nefungují, takže mám pocit, že nejlepší to bylo takhle. A je to teda úplně jako na hlavu postavený, tenhle build. Já bych tam možná i mohl dát něco jiného. Já bych tam třeba teoreticky mohl dát gadget, já tady mám něco jako 100% wheels, 100% whale, 100% wheels, a to je taky backpedal, ale my tady máme ještě něco jiného, myslím. Jakoby měli bychom menší damage o dost, upřímně, ale mohli bychom mít tohle, no. O 15 000 máme o 60 000 víc životů. Zkusíme to, uvidíme, co to dělá. Je možný, že mě tam to jakoby. No, tohle taky není pedu. Jakoby. Ne, to není úplně. Jako zabil jsem ho, ale nefunguje to. Pěkná maska, kámo. To nefunguje, to nedává smysl dlouhodobě tohle. Já fakt nevím, proč vymýšlím takovýhle buildy, kámo. Takže to přijde roztomilý. Já vím, že můžeme dělat něco úplně cokoliv, jako absolutně cokoliv jiného. Já tam vrátím tohle. Já si chci podívat ještě na víc fightů. Pojďme dělat tohle a pak to zkusit v šampionátu. To je super, kámo. No to bude fungovat na všechny, co dělají, nebo co jedou dopředu. Ale v šampionátu mám trochu pochybnosti o tom, že to bude fungovat. Pojďme to zkusit, kámo. Airport Championship. Jen letiště, kým brěchu. Tak, to proti tomhle týpkovi hlavně nevím, kámo, no. No, toho jsme se ani nedotkli. Oh, wow. No ale počkej. Hele, a toho by to možná dali, kámo. Ne. Pojď, yes, let's go. Máme ho, kámo. Tak, jak jsem mě chytil. To nevychytal úplně. Když tohle je tak stupidní build, kámo, já to miluju. Někdo má 160 000 životů, mimochodem dáme na ránu. Oh, ne, tohle jsme nevychytali, ale to je jak aimbot, ty. Joink. To je dobrý. Tohle je fakt ten nejvtipnější build, co jsem zatím někoho kdy postavil. To je tak stupidní, že to až není možný. Prosím, nezabije mě, já uletím. Ha! A teďko už ho zničíme, ne? Kámo? Tohle by mohlo být na Insta promoci, jenom to bude chvilku trvat, než musím ještě nějak vychytat toho prvního maníka. Ok, tady trošku poletíme, asi hádám, ne, nepoletíme. My dáme všechny na ráno, mimochodem. Ten laser je fakt broken, kámo. Ten laser je úplně insane shit. Joink. Počkej, já teď nevím, ale a tohle možná nedáme. Ne, počkej, přežij, kámo, ne. Ho, haha, let's go, ono to fungovalo. Tak tohle je klasika. Tohle zabijeme na dvě rány.
Já si přijde, kdyby hrál úplně jinou hru než ty lidi tady. Tohle bude problém. Ty krávo. Dobrý. Jsme dobrý. Nejsme dobrý. O můj bože, on tam nacouval na poslední chvíli. My jsme vyhrali 13 fightů ze 14. Kdo je ten jeden týpek, který jsme neporazili? Protože já se to nepamatuju. Tenhle? Ten se tady úplně dole? Jasně. A proč jsme ho teda přesně neporazili? Já to zkusím pozorovat. Protože mě prostě nařezal nějak karbonátky. Já bych potřeboval aspoň jednou trefit. Tady mi upgrade nepomůže, si myslím. Jak bych přežil, jo. Můžem zkusit použít teleport. Můžeme zkusit použít teleport, na to jsem úplně zapomněl, pojďme na to. Jo, tak jo, ale hacker, on má hackera, tak jo. A já přidám teleport. Easy! A teď už jenom jdu sledovat zbytek věcí a doufám, že jako ty fajty dopadnou stejně, protože kdyby dopadly jinak než posledně, tak bych byl docela naštvaný. No, to je taková sranda to sledovat. O ne, prosím, nestřílej do mě. A, psych! Psych! Skvělý. Tak hloupý. Tak neuvěřitelně, kardinálně, ultra, hyper hloupý prostě. Boom, kámo, easy, insta promoce, je to tady. Já jsem nečekal, že to s tímhle vozítkem dám, to je tak stupidní, kámo, podívejte se na to, to není ani reálný build prostě. Třešničku si vezmeme, kámo, když už komunisti se nedostali do poslanecký sněmovny, tak je tady aspoň zvětšíme. Mimochodem, teď mě tak napadlo, já jsem si koupil tu rotující motorovku a nepamatuju si, že bych ji viděl. Dostal jsem ji? To mě poskemovali, jako ten celá ta hra je skem, jako když jsme v tom, jo, ale kašmi, kámo, mají rotující motorovku. Kdo motorovka? Jako rotující motorovka je to samý jak tohle, kámo, upřímně. Jenom menší. Asi to bude mít větší útok, možná, nejspíš. Wow, to bylo od srdce, tohle 100% do zbraní, kámo, my musíme postavit něco, co bude mít dvě zbraně, protože my můžeme mít útok, já vám nějak nechci přemýšlet nad tím, kolik může mít útok na našem buildu, kterém nemám žádný molotovy, každopádně, je tohle rotující motorovka? Není, je někde jinde rotující motorovka, kámo, vy jste mi slíbili rotující motorovku, a tady je, wow, 200% do bodyček, jste normální, 200%, bro, my můžeme udělat takovýho extrémního tanka, OK, let's do it, kámo, já musím teď vymyslet, jakože úplně, něco šíleného. Tak tohle, kolik spotřebuje ta motorovka? 8. Potřebujeme něco, co má tak jako dva sloty. A bohužel tohle má 100% do chainsaw. Tohle není chainsaw, ale rotating chainsaw. Fuck my life. Obyčejně ze zvědavosti, kolik bude tohle mít životů. Obyčejných 227 tisíc a to pozor, horste, my nekončíme. Jo, jenom ať si počítáte, jo. Počkej, co můžeme přidat? Joink? Tak můžeme udělat něco takového, ale to jsem si jistý, že v žádném vesmíru nebude fungovat. Je sice roztomilý, že máme 140 tisíc útoků a takhle, ale na rovinu tohle... Já jsem zase nepoužil pilota, mimochodem, a tohle... Tohle nemá šanci fungovat. Mimochodem, ta motorovka nemá se jako točit nebo něco? Jak tohle funguje? Kámo, jako nikdo se nás nedotkne, jo? To je celkem cute, ale můžeme zkusit vyhrát celý šampionát na to, že budeme lítat tam a zpátky, kámo. Je to třeba jako 50%, že to vyjde. Což upřímně si nedokážu představit, že by mohlo být něco stupidnějšího. Máme skoro 500 000 života. To by nemělo být legální. Já chci jen tak jako projít tím šampionátem a jako spozorovat, co se stane, když jako budeme jenom takhle lítat nad lidma. My teoreticky, když bychom měli chcípnout, tak my se můžeme teleportnout, já si myslím, že bychom mohli dát insta promo tečko. A jo, teď bych mohl třeba zdrhnout, ale nezdrhnu, protože si nechci plejtvat na tohle energii. No ale tohle není reálný build, to mě nebaví, kámo, opravdě tohle vůbec. Jo, aha, ona je rotující takhle. Ona je rotující, takže ji můžeme nastavit, ať rotuje, ale ona nerotuje ve fightu. O můj bože, aha. Tak to docela mění všechno. To je úplně k prdu a tak no. My nemáme prostě žádný, kámo, já nechci znít jako rozmazlená čubina, jo, ale my nemáme nic, žádný dobrý bodíčko prostě. Ach jaj, bože můj, holka moje. Ukaž mi to, kámo. Teďko koukejte, no teď padne úplně něco. Co to je, kámo? Co to je? Snejky. OK, tak poslední. Já tyhle ani nechci vidět, kámo. Nechci, vůbec mě nezajímat. Dokud to nemá 100%, a aspoň 100%, jo, 150, jako, tak to nechci vidět. OK, sneaky. Má dva sloty. OK, hele, je to sice, jo, nemá ani bonusy do ničeho, co bychom chtěli, jo, ale má dva sloty. To je jediný, o co mě šlo, tak pojďme zkusit postavit nějakýho sneakyho, kámo. Počkej, kde to je? Tadle, ne, tadle, taky načkej, který to byl? Tadle, 15%, a ještě tady na druhý, co má Bigfoot a tohle. Tadle má víc poweru, má 15 poweru. Bohužel má to vepředu, kámo, což jako je taky k ničemu, se nedokážu představit, že třeba tu motorovku bychom jak kdyby se nikoho jako nedotkne, kámo. Můžu jít dát takhle a zkusit se k někomu jako harpunnout, ale no, uvidíme, já něco zkusím postavit.
stavit, no, uvidíme, co z toho vznikne, jako víš co. OK, koupíme si power up, dáme s Nikem víc poweru, protože mi tam chybí jeden na to, abych tohleto mohl vyzkoušet, tak dáme mu tohleto. Jako, upřímně si nemyslím, že to bude úplně fungovat, takže ani nevím, proč to vlastně jako zkouším, ale jakoby má to staty, já chci jenom vidět, co to bude dělat s těm kolečkám, protože já tohle, OK, tak tohle bude fungovat, no, ale ani nebude, kámo. O, můj bože, ne, opovaž. Ten parkant mě nabral vrtákem. Ta motorovka je k ničemu, ona má, dává 200% do bodíček, no, ale já si nemyslím, že můžeme někoho, jako, že se někoho kdy jako dotkneme. Na druhou stranu, jako ono to, no, tohle je prostě, tohle je rostomilý, ale dokud nemáme aimovaný zbraně, tak je to k ničemu. Tohle je k ničemu, kámo. Možná kdybych se vykašlal na tenhle gadget. Ty kola jsou prostě až moc dobrý, no. Jakoby, kdyby tohle nedávalo takový staty, tak já bych to ani jako nepoužil. Mělo zajímat se, kdybych tam dal třeba tohle, jak by to fungovalo. Jen tak jako bych chtěl vidět ukázku. Joink! Au! Dobře, tohle nefunguje. Rušíme to. Co kdyby nám levitovalo jenom jedno kolo? Jo, řekněme, co kdyby jsme použili jenom 100% do zbraní a našli nějaký kolo, který dává dobrý staty sneakymu. By to teoreticky by se měli o něco méně životu, ale možná by to mohlo fungovat dobře? Otazník. Tak co třeba tohle, jenže to mi bude levitovat prdel a no opět, motorovka nic nedělá a jako tak tohle je roztomilý, no. Wow, jak se to stalo? Já to nechci vidět, ne! Nevidím, nekoukám, nic se nestalo, tak to v pohodě. Jak you lost? Já to chci vidět v šampionátu, mě tak jako zajímá, co se stane proti všem tady. Joink! On přeskočil a teď střílím do země. Já nevím, jestli jako nařezal jsem ho eventuálně, ale... to je hrozný, kámo, na to se špatně kouká, to mě ani nebaví, to není hezký. Třeba vymyslet nějaký build, hold prostě tu motorovku nevyužijem, no, trošku mě líto, že jsem si ji koupil, já jsem ji prostě chtěl použít, ale musíme vymyslet nějaký build, který bude prostě fungovat s zbraněma na dálku, řekněme, nějakýma, ten laser byl docela fajn, přímě. OK, další pokus, ale popravdě mám fakt silný pochybnosti o tom, wow, to je suicide build, kámo, to je... Dobře, tohle. Tam největší problém je najít dobrý gadget. Jako nějaký, který bude aspoň trochu fungovat, kámo. 100% na sníky, jo? Tohle? Vážně? Really, ha. Když to bude dělat? Absolutně nic. Ne, jak levituje, to taky nemůžete mít zbraně, který střílej prostě dopředu. S bohem, krutý světe. Zatím jsem dneska složil jenom sebevražedný buildy, kámo. No, jdem experimentovat. Zkusil jsem složit Titána, co má mírný bonusy do bladeu a dal jsem mu dva bladíky, který mají legendární bonusy, klasické kolečka. Já ty levitující kolečka mám rád a chtěl bych je prostě zprovoznit, kámo. Zoom? Ale jak to, že se ho to hodně nedotklo? Ale počkej, to je jenom proti sneakymu, kámo, já se vsadím, že... O, pojď, zoom! Aj, karamba! To je určitě, kámo, reálně, možná bylo tímhle, to je vodost životu navíc a vodost útoku navíc. Já si podívat, jak se tohle to poradí v šampionátu, kámo. Chci jenom to vidět, jako... Zoom? Všechny přeletíme, kámo. Kdybych byl schopný složit to samý, ale s nějakým tím gadgetem. A tohle možná dáme, kámo. Ne, a jo, ježišmarja, to je horská dráha tohle. To je absolutně horská dráha, vyhrál jsem, easy club. Joink? Tohle je tak stupidní. Já jsem se ani nedotkl, ale jsem vyhrál. Super, super, dámy a pánové. Rozhodně se necítím vůbec, jakože podvádím. To je divný, jako mohl bych vyhrát opět. Ne, ale zase jsem se, já jsem zase vyhrál, jenom to není určitě. OK, ale mám pocit, že mám prostě taktiku, ze kterou vyhrajeme, jo. Tady, pěkný rakety, kámo. Musím mít fakt pěkný rakety, s bohem. Nice. Jako máme 300 000 životů, ono se to nezdá, ale... Počkej, tohle možná nakrajíme. Kraj? Nemi zemřem, já vyhraj! Jako když jsme se teleportli, tak tohle můžeme vyhrát. Danger? Král omáčka, OK. Ne, a tenhle má staty jako kráva, 200 000 útoku. Proti tomu bych normálně jít nechtěl. A vyhrál jsem. Easy. No, tak to je super, no. Já doufám, že se s ním potkám ještě jednou, jako ve správný čas, na správném místě. Joj, au, můj bože, zase jsem vyhrál. Já víte, já na tohle nejsem hrdý.
Já nevím, jak to říct, jo. Prostě na nějaký věci v životě jste občas hrdý, já na tohle fakt nejsem. O, můj bože, ještě mě porazí. Já se na to ani nechci dívat, kámo, to není dobrý. Zkusil jsem postavit to samý s jiným drillem. Akorát teď mi tam nejde teda přidat, dobrý. Zkusil jsem postavit to samý s jiným drillem, který, nebo s jiným drillem, sorry, s jiným bodíčkem, který má místo na gadget a dal jsem tam to, aby jsme vystřelili jak kdyby dopředu. Hele, kámo. Super. Ono to ještě bude fungovat, kámo. Počkej, pojďme do šampionátu. Ono to ještě bude fungovat, ale OK. Woink. Vím, že to zřejmě vzadu, OK. Kámo, když se převrátíme vzhůru nohama, tak tohle překvapivě funguje. Tohle překvapivě funguje, my se prostě dostaneme za ně. No a teď tě prostě nařežem. Že bychom postavili něco, co reálně funguje. Ne, já mu normálně nevěřím. Tenhle týpek má double rakety, což je trošku problém, ale máme zase blady, kámo, oni dávají hodně, oni se nezdají. Ono zase to je 90 tisíc, ale jako když už někoho nařežem, tak to je fakt dobrý. Jdu si pro tebe. Jdu si pro tebe. Zřízi, řízi. Pojď mi. Easy, tohle bude taky v pohodě. Vypadá to, že se nám podařilo, kámo, já jsem si myslel, že ten gadget bude to, co chybí. A to není tak, že by mi chyběly staty, to fakt mi chybělo jenom jako něco prostě čím... Oh, wow, what the fuck? To na mě malem dal na instakill, ani nevím, jestli ho dáme, kámo. Myslím si, že jo, jo, dáme ho, easy. Nice, nice, nice. Nikdy by nečekal, že budu stavět tenhle typ buildu s titánem. Ale prostě ty levitující kolečky vám to jako umožňují, no. Nice, hodně nice, kámo. Jít? Co zkoušíš, kámo? Vůbec nemá šanci. A to mám jenom 90 000 útoků, to jako objektivně není hodně, počkej. Počkej, quick wait, pohodě, ježiš. Zatím se nám jako nestalo, že bychom neměli dostatek statu. Ok, tohle je docela nebezpečný, kámo, a ten týpek má healing. A je dobrý, máme moc damage. Rabbit, tradicek. Nemá šanci. Stable out, ok, no trochu nebezpečný, ale přestatovali jsme ho, ten King Kokrámomáčka nemá šanci. Ok, tadle mě dá, sakra. Ale kdyby se mi podařilo... A to není v ostatech, kámo, to není v ostatech tohle. Já si myslím, že když se teleportem, tak bychom ho mohli dát. Když jsme první, no, ale se nechce čekat 8 hodin na promoci. Já zkusím to samé, co jsme zkoušeli doteď, a zkusím se teleportnout z toho posledního týpka. Ne, on není silný, my ho dáme. Akorát, počkej, teď mi tak došlo, že jestli mám udělat insta promo, tak jak se na sebe mít tu třešničku. Stop, třešnička, no, to je jak zastavte komunisty, kámo. Tak, miliarda, easy clip, jdeme na to, baby. Nejbizarnější vozítko, jaký svět by viděl. Okej, teleportnul jsem se jinam a fungovalo to. Let's go, byl to myslím on. Byl to ten jediný, co mě porazil. Jo, sice teďko byl na trošku jiném místě než předtím, ale teleport funguje dobře. Tak jo, insta promoce je tam, dámy a pánové, já jsem u toho úplně zaspal, já jsem, už jak jsem viděl ty fighty furt dokola. Easy, máme na sebe třešničku, je to velice dobrý. Tenhle build je fakt naprosto absurdní. Kam až nás to hodilo? Do jaký ligy? 24. Takže ještě nejsme v té poslední? Či jsme? O, jsme! Takže teďko můžeme mít prestiž? Wow! Můžeme se prestižnout, dámy a pánové. Můžeme se prestižnout. Získáme shotgun, nějaký lepší rewardy a tak. Pojďme zkusit fight, já chci jenom vidět, jak se nám bude držet v téhle lize, protože tohle je taková jako ultimátní liga, jo. Tady jsou ty největší hovátka. Schválně, kolik z nich budeme schopni porazit. Tohle na 100%. Doufám, že není první, protože jestli jo, tak to by bylo fakt ubohý, kámo. Tak to tady máme dál. Baby Boo. Oh, wait a minute. Je to dobrý. Ještě něco, kámo. To mi jenom možná to porazíme i tady. Jako tady má 300 000 životů, ale myslím si, že jo. To stěhneme nakrájet, ne? A jo, pohoda. To máme jaký 33. Ježíš, tak tohle tento nevychytal. To jsem tam fakt přimač k té zdi. Mě trochu mrzí, že mám fakt hodně dobrých součástek, jako jsem tady hodně peněz. A nevím, jestli mi teď chce dát prestiž, jako nejradši bych se tady ještě chvilku užil a chvilku tady jako prostě chilloval a stavil vtipný buildy. Zároveň prestiž je super. Myslím, že příští epizodu jsme mohli dát prostě ultimate, potom třeba zauvažovat o té prestiži, plus ještě zkusit nějaký vtipný buildy. Protože tohle to třeba je strašně zábavný, že jo. Dobrý, možná jako všechny porazíme i tady, kámo. A teď bych dostal insta prestiž, ne? Prostě bych se ani nemohl vybrat. Prostě nazdar, ten tam má fakt hodně stickerů, mimochodem.
Zase bychom se jich tam taky mohli dát trošku víc, že? Tohle je tvoje ultimátní vozítko. Nenutně se smát. Můžem fascinujeme, že jsem ještě ani jednou neviděl tyhle ty levitující kolečka. Asi lidi do toho nechtějí dát tolik peněz. Nebo nevím. Co je jich problém. My fakt dáme všechny, kámo. My fakt dáme všechny s tímhle buildem. Treehugger, objímač stromů. Teď objímá hroby možná tak. Ok, tenhle ten je docela brutální, kámo. Ok, tohle nedáme. Na rovinu, tohle bumerang nás zničí. 430 tisíc. Tohle má 800 tisíc životů. Kámo, 430 tisíc, tak to jsem se zbláznil. Tohle nenařežem, ani kdybychom se zbláznili. Ale... Nebo možná? Ale zase on neumí jezdit. Počkej, možná ho nařežu já. Teď nevím, jestli jsem ho zabil já nebo ty stroje, ale... Počkej, jsou 2 miliony životů a 1 600 000 útoků. Koukal jsem dobře. Aha, jste normální? No, o tom se nebudeme vůbec bavit. O tom se absolutně nebudeme bavit. Dámy a pánové, pro tohle video, všechno kec, to bude úplně všechno. Já chci poděkovat za sledování tohoto videa, otevřel jsem ještě tohle superbox, který jsem dostal, absolutně nevím proč, ale bum, šakalaka, to je hrozně nezajímavý věc, kámo. To je úplně jako ultra nuda. Můžeme postavit nějaký build a spotřebovat úplně všechny coiny a úplně všechny party na to, aby jsme ho jako vypimpili. Může to být klidně tohle, může to být nějaký jiný, nevím. Každopádně pro tohle video to bude všechno, já chci poděkovat za sledování tohoto videa, mějte se krásně a zatím čau!